Minecraft, ale nesmím vidět modrou barvu. Dobře, tamhle jsme se v lese, tady by žádná kytka být neměla. Můj skin se nepočítá, protože to by jsem si tady musel měnit skin. A to nejde. Bla se taky nepočítá, protože prostě na tu se nejde dívat. A máme jablíčko. Kdyby jsem hrál na červenou barvu, tak už jsem mrtvej. Jasně. Takže si doplním hangera a mohli bychom někde najít kejvku, což vidím. Mým úkolem je najít železo. Tak jo, máme uhlí, vidím uhlí. Když si to železo potom musím vypéct. Tak jo. Jaký tyčky udělám? Udělám rovnou krompáč. Proč si dělat třeba sekiru, když tady mám u sebe kámen? Tak jo. Samozřejmě to železo musím vypéct. Tak jo, snad se nezabiju. Tak dobrý. Jo, tohle vypadá jak dobrá kejvka. To by se mohl zvládnout. Ještě jsem žádnou modrou barvu neviděl. Ani se na to moc nesoustředím, ale moje nejoblíbenější barva je modrá, takže určitě by jsem ji uviděl. Asi bychom si z toho mohli udělat z toho uhlí nějaký torčky. Na vypálení železa si nechám asi 3 uhlíky. Ne, vlastně můžu vypékat i dřevem vlastně, nebo crafting table. Když budu mít železo v ruce, tak už nemusím nic si nechat. Tak jo, to by mi mohlo zatím stačit. A vím, že tamhle byl ještě jeden uhlík, ale aby jsme tu zase nestrávili hodinu. Tak, snad v kývce žádná modrá barva nebude. Jo, a tady to je zelená, kdybyste si říkali. To si klidně vyhledejte na Google. Věřím, že někdo, no prostě každý člověk má jiný oči a někdo to může vidět kapku jakoby modře. Takže může mu to připomínat modrou, tak když tak si to vyhledejte na Google, ten vám to řekne přesně. My teď ale uděláme tady pár věcí. Tak, bum, bum, bum. Uděláme si nový krumpáč, bude rychlejší. A torčky si udělám. Kluci. Tak. Ne, takhle se torčky nedělají. Aspoň budu mít dost torček, 32 to mi bude stačit. Taky mě nic nesmí zabít. Počuj, se to seklo. Ty lešeníky jsou zase zelený. To si zase vyčtěte na Google. Tak. Ale nejsou tady žádný monstra, což je divný. Ale budu za to rád, že tady nikdo nebude. Tak jo. Tu skákat nebudu, radši budu hledat tady. Tak. Ale tady vůbec nejsou žádný rudy. Nic. Nebo aspoň nic nevidím.
to video by mohlo být trošku delší konečně. A do shortu ho už asi nepředělám. Jo, máme železo, dobrý. A tam je i zlato. Kdyby jsem hrál na zlato, tak to mám mnoho těžší. Protože koukejte, kdyby jsem musel do Deep Slate levelu tady. No nevadí, já už budu mít za chvilku vyhráno. Ještě ale ne. Ne. Dobře, nebudu nahrávat. Ještě potřebuju si natěžit na pec. Doufám, že se tady nikdo neobjeví. Nemám ani meč. Já jsem hrál, nebo já hraju čistě na jistotu. Tak jo, 8 kamenů. Bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum. A za chvilku budu mít hotovo. Tak jo, to byla docela lehká challenge. A hotovo. Tak zatím čau u další challenge.